otevřeme Legendary Star Drop už po třetí. Tak tady máme zase. Tak, máme to tady. Otevřeme si ho. Tím. Ať je to nejdelší prostě. Já chci brawlera. A jestli nepadne brawler, anebo jakýkoliv skin, tak já končím. A já dělám si srandu, ale co by tam padlo? Já už to musím. What? Nový brawler! Já mám novýho brawlera. Já mám brawlera.